Did you fuck him? What? Why would you ask me that? Because I am. Did you fuck him? Chill, píšu zprávu mýmu platbu, on je real, vyřeší ten deal, žijem v roce 2020, rozdám 2020 sekundy, lezou na můj dick, chce to chill, píšu zprávu mýmu platbu, on je real, vyřeší ten deal, žijem v roce 2020, rozdám 2020 čuzy, lezou na můj plat, sekundy, lezou na můj dick, ej, kaže sedím vždycky vzadu, ej. Jen si doplňuju, manu, nechci pills, chce to chill, bro, brzo budou grills, jo, tráva green jak grass, hej, s nimi to jde s nás, ej. All I know is that first, you've got to get mad. You've got to say, I'm a human being, god damn it, my life has value. Chce to chill, píšu zprávu mýmu plagu, on je real, vyřeší ten deal, žijem v roce 2020, rozdám 2000 facek, čuzy lezou na můj klad, sekundy lezou na můj dick, chce to chill, píšu zprávu mýmu plagu, on je real, vyřeší ten deal, žijem v roce 2020, rozdám 2000 facek, čuzy lezou na můj klad, sekundy lezou na můj dick, ej, hodil jsem se do chillu, jsem zkoukl celou Godzillu, na komplu jsem hrál hodinu, život trvá jen vteřinu, jo, a vy se taky hoďte do klidu. You want me to go first? Please. I want to be in a committed relationship where I'm valued as a human being and not as an accessory that you can fuck. That's a good answer. I don't know what I want. I know this arrangement works for me.